potřebovat balonek, první gumičky, taky se to dá bez. A samozřejmě činky, já mám 2 kilový nebo 3 kilový, nevadí, jo, důležitý, že máme nějaký. 2, jdu dolů a jdu chras, nádech, svý, jenom mi tam, chras, 2, pojď, 3, nahoru, jdu za ní, to takto pod sebe, přehazuju a jsem dole, 2 a na druhou a jdeš jenom raz, 2, 3, z těch nožek. Levý kolínko, jsi v této pozici a jdeš jenom postupem a dolů. Dáme ramena hezky, jdeš upažení, předpažení. Jo, jsi na těch kolenách a pojdu. Jo, a jdu. 10, 9. Jak vytlačíš ty ruce, tak vytlačíš i tu kyčel dopředu. Takže začínám na vrchu, dolů a propneš. A povolíš si, jdeš dozadu a jenom mytáš. 6,